Spolupracuju s advokátní kanceláří Sedláková Legal. Zabývám se softwarovým právem, ale krom toho řeším i ochranné známky. A to právě z hlediska toho, že většina našich klientů jsou softwarové společnosti a vývojáři, tak právě registruju známky hodně pro softwarové aplikace a další softwarové služby. A ještě tam mám, kromě Sedláková Legal, logo Brno Legal Hackers, což je taková skupina celosvětová nadšenců do práva a technologií. My máme brněnskou pobočku už nějakou dobu, během covidu to trošičku usnulo, ale teďka se snažíme zase trošku přednášet. Zítra ještě bude mít další člen Brno Legal Hackers přednášku ve 13 hodin. Je to Michal Novotný a bude přednášet o bezpečnosti OT sítí, jestli to říkám správně. Nicméně pojďme na ty ochranné známky, ochranu značky. Co vám všechno řeknu? Nejdřív vám řeknu, co to vlastně je ochranná známka, k čemu slouží, proč je lepší registrovat, než spoléhat na nějaké neregistrované označení. Pak vám řeknu, kde ji registrovat a u jakých úřadů, jak můžou ty známky vypadat. Ukážeme si, že ochranná známka nemusí být jenom nějaké slovo nebo grafické logo, tak jak si to nejčastěji představíte, ale může mít mnoho jiných podob. Podíváme se na to, jaké jsou podmínky pro registraci, respektive v jakých případech vám úřad tu ochrannou známku zablokuje, řekne, že vám ji prostě nezapíše. Podíváme se na to, pro jaké výrobky a služby jdou ochranné známky registrovat. Pokud nám zbyde nějaký čas na konci, což si nejsem úplně jistá, ale uvidíme, tak vám třeba ukážu i databázi, kde se ten seznam výrobků a služeb vytváří. A pak se ještě podíváme na to, jak může někdo vaši přihlášku ochranné známky napadnout a jak se, co s tím můžete dělat, respektive co můžete dělat, abyste tomu předešli. Podíváme se i na to, kolik taková ochranná známka stojí a teďka v současné době Evropská unie poskytuje granty malým a středním podnikům, které si myslím, že pro vás můžou být relevantní, pro všechny menší společnosti a i ty střední už jsou docela velké, takže je tam velká variabilita a využitelnost těch grantů. A na konci si řekneme, co ještě dělat s ochrannou známkou po registraci. Tak, pojďme začít. Ochranná známka je nějaké označení původu. V podstatě chrání značku nějakého produktu nebo služby. Může to být tvořeno slovy, barvami, kresbami, písmeny, číslicemi, tvary výrobků, což pro software jako moc nepoužijete, ale třeba takové flaštičky na nějaké limonády můžou být registrovány jako ochranné známky nebo tvary nějakých jiných výrobků. Ale můžou to být i třeba i zvuky nebo nějaká jiná označení. To, co je důležité, je, že ta označení musí být schopná odlišit výrobky a služby jednoho podniku od výrobku a služeb dalšího podniku. V podstatě má to identifikační funkci. Tak je nutné, aby tu známku šlo vyjádřit v rejstříku, tak aby ji ostatní mohli poznat. V okamžiku, kdy máte nějaké slovo nebo grafické logo, tak je to v podstatě rozpoznatelné v tom rejstříku, co je předmětem ochrany. Rejstřík je vlastně to, do čeho se ty ochranné známky zapisují u úřadu. A co je důležité, a hodně i lidí, kteří ochrannou známku vlastně mají, to vůbec netuší a nerozumí tomu, je, jak se liší ochranná známka od patentů a designu. Oni často jakoby pletou všechny ty pojmy dohromady. Takže vám to zkusím trošku představit. Patent je nějaké technické řešení a vynález, které je chráněno. A v podstatě ten princip technický je to, co je předmětem ochrany. Software zpravidla chráněn patentem nemůže být, jsou nějaké výjimky a je na to jakoby dost velká judikatura. A kdybyste o tom chtěli víc informací, tak vám určitě vás můžu na něco odkázat. Ale software zpravidla není chránitelný patentama. Pak další věc je design, to znamená nějaký vzhled výrobku. To je v podstatě ochranná známka chrání značku, to znamená označení pro výrobek nebo službu. Ten design chrání vzhled výrobku. U těch 3D známek to může být někdy stejné. Někdy můžete mít známku, která vypadá stejně jako design, ale jsou tam nějaké jako specifické překážky, kterým je potřeba se vyhnout. Protože nemůžete si zaregistrovat jako ochrannou známku třeba nějaký jako tvar reproduktoru, který má nějakou hodnotu,
specifickou, protože designy jsou nějakým způsobem limitovány na nějaký čas, zatímco ochranné známky můžete prodlužovat do nekonečna. A existuje zájem na tom, aby nějaké jako specifické tvary výrobku byly chráněny jenom po určitou dobu a potom byly vlastně dostupné už všem. Ale to se vás u toho softwaru, jak jsem říkala, úplně netýká. A liší se to i od autorského práva. To, co typicky chrání software jako takový, nebo jako zdrojové a strojové kódy, je v podstatě autorské právo, tak jak vy ten software napíšete. A ta ochrana vzniká automaticky, nikde se neregistruje. Stačí, aby splnil v podstatě to, co vytvoříte, ten počítačový program, aby splnil definici ze autorského zákona a v tu chvíli vlastně už máte ochranu. Pak už jenom musíte samozřejmě prokázat, že vy jste autoři a tak dále. Takže ochranná známka na rozdíl od toho autorského práva se registruje, nevzniká automaticky ta ochrana a na rozdíl od těch ostatních průmyslových práv nechrání nějaký princip nebo vzhled výrobku, ale právě tu značku. Proč je vlastně potřeba ochrannou známku mít? Představuje to výlučné právo toho vlastníka, té ochranné známky k tomu, aby mohl tu známku užívat. To znamená, že nikdo jiný ji pro stejné nebo podobné výrobky a služby užívat nemůže. A to je vlastně ta výhoda, proč mít tu ochrannou známku. Je tam vlastně nějaká časová priorita. A když jste byli první, tak všichni, co přijdou po vás, tak ty můžete zablokovat. To je vlastně to, v čem ta známka spočívá. V Česku ale existují i neregistrovaná označení. Tady tuhle tu ochranu na základě nějaké přednosti budete mít i pro něco, co si nezaregistrujete k úřadu. A za předpokladu, že to bude splňovat nějaké náležitosti. Ale jsou tam nějaká ale. Co je vlastně za problém s tady tím neregistrovaným označením a proč je lepší si tu ochrannou známku zaregistrovat? V prvé řadě registrací té ochranné známky dostanete nějaké jako jasné datum, které je úplně zjevné. Nemusíte prokazovat, že jste v té době už tu značku měli, že jste ji užívali v obchodním styku a můžete klidně registrovat tu značku ještě předtím, než uvedete ten váš produkt na trh, což je velká výhoda, protože už v tu chvíli můžete chránit ten váš název a nemusíte se bát, že vám ho někdo v mezičase, než to dokončíte a vypustíte, že vám ho někdo sebere. Pak je další věc. V některých státech Evropské unie neexistuje tady tahle ochrana těch neregistrovaných označení. Třeba ve Španělsku, na Maltě, v Estonsku. Prostě tohle to není. Takže pokud máte ten produkt vytvořený tak, že cílí na širší publikum, než je jenom Česká republika nebo třeba Slovensko, kde ty neregistrovaná označení jsou také chráněná, tak budete chtít spoléhat spíše na tu ochrannou známku, v tady tom případě asi ochrannou známku Evropské unie. A taky s tou značkou v podobě ochranné známky se lépe nakládá, můžete to lépe převést, můžete někomu udělit práva k tomu, aby užíval tu známku, třeba vašemu distributorovi a tak dále. A pak je tam ještě jedna věc, a to, když si zaregistrujete tu značku, tak zákonné ustanovení vám zjednodušují režim výpočtu, výše škody, v případě, že nějaká vznikne, nemusíte prokazovat, v jaké výši ta škoda vznikla, ale je tam nějaká jako pomůcka, že se to počítá podle jedno nebo dvojnásobku, podle toho, jaká škoda vznikla, jakým porušením. Tak, to bylo proč. Proč je ta ochranná známka důležitější? Teďka se podíváme na to, kde ty známky vlastně jdou registrovat a u jakých úřadů. Ochranná známka. Hodně často si lidi myslí, že jde zaregistrovat ochrannou známku pro celý svět. To je blbost. To nejde v současné době. Každý stát, nebo většina států, nevím o žádném, který by byl ekonomicky zajímavý a neměl to, tak má svůj národní systém ochranných známek. My v České republice máme úřad průmyslového vlastnictví, který registruje ochranné známky České republiky. Ty platí jenom na území České republiky. Na Slovensku ta známka neplatí, ve Španělsku ta známka neplatí, v Číně ta známka taky neplatí. Tam vám vlastně neposkytne ochranu. Platí vám jenom v Česku. Pak máme regionální známky Evropské unie. A ty platí ve všech státech Evropské unie, ve všech členských státech. Takže neplatí v Norsku, neplatí ve Švýcarsku, neplatí v Lichtenštejnsku a tak dále, jenom v Evropské unii. Ale zase ve všech těch státech. A pak máme
něco, co se jmenuje mezinárodní známka, i když jsem předtím říkala, že žádná známka nejde chránit na celém světě, tak aby se zjednodušila možnost registrovat tu známku v co nejvíce státech, tak právě vznikl systém mezinárodní známky. A vy musíte mít nějakou základní národní nebo tu regionální přihlášku a na základě ní můžete žádat o tu mezinárodní známku, ale vždycky si tam volíte určitý počet zemí. A ten počet není omezený, vy si to můžete vybrat i pro všech, teďka už není 123, to je neaktuální, je jich zhruba 130. A tak si můžete vybrat i těch 130, ale ten poplatek za tu známku bude tak obrovský, že byste fakt museli být jako hodně velká společnost, abyste tu utáhli. Takže vždycky si vyberete ty země, které vás zajímají z pohledu toho, kde chcete prodávat ten svůj produkt, kde se chcete, na které zákazníky se chcete soustředit. A potom vlastně i později můžete si přidávat nějaké další státy. Tak, pak tady máme ještě příklady dalších těch národních známek, jak už jsem říkala, že některé státy, nebo že ta známka EU už neplatí nikde jinde než v EU, tak třeba Británie může být jedna ze zemí, kde byste mohli mít zájem o ochranu značky. Nebo třeba právě Slovensko, pokud máte produkt cílený jenom na Česko a na Slovensko a nechcete jít až do EU pro všechny státy, protože ta registrace pro celou EU je malinko dražší. Jaké jsou typy ochranných známek? Teď už se dostáváme k té zábavnější části. Mám tady slovní ochranné známky. Teď nevím, jestli vidíte tu moji myš. Myslím si, že nevidíte. No, každopádně, Linux a Harry Potter, jak mám nahoře v, nevím, z vašeho pohledu, levém horním rohu, jsou slovní známky. Tady je vlastně chráněno to slovo jako takové. A to znamená, že vy to můžete potom užívat v různých grafických podobách, což je velká výhoda. Jako slovní známku si nemůžete zapsat něco popisného, ještě o tom budu mluvit. Pak tady mám grafickou známku Apple, která je tvořena jenom v podstatě tím grafickým prvkem, bez jakéhokoliv slovního doplnění. Tak i tohle je vlastně varianta, co můžete zaregistrovat. Pak tady mám takové něco mezi tu Fedoru, že tam máte nějaké grafický prvek a k tomu máte ten slovní prvek nějak stvárněný v nějakém fontu, v barevné grafice. Tak to tady je v podstatě taky velmi důležité to slovo, ale je chráněn právě i ten grafický prvek a tvoří to jakoby jeden celek. Když to budete potom porovnávat, jestli nějaká jiná známka je podobná, tak se na to díváte jako na celou věc. Pak tady mám Coca-Colu, to je zase v podstatě grafická známka se slovním prvkem, který je zase jinak stvárněný než třeba u té Fedory. Pak tady mám flaštičku Coca-Coly v levo dole. To je právě příklad té tvarové ochranné známky. Ten tvar musí být jakoby dostatečně neobvyklý na to, aby dokázal rozlišit právě ten výrobek od těch jiných. Ta flaštička je registrovaná už strašně dlouho, to už jako může být klidně 100 let. Ty známky jde prodlužovat do nekonečna, takže je to fakt jo, hodně stará známka už. A pak tady je notová osnova. Ta značí, že můžete registrovat i zvukové ochranné známky. Dřív před rokem 2019 nebylo možné registrovat známky jinak než v podobě, která byla graficky vyjádřena. Proto se všechno vlastně muselo přepsat do notových osnov. Případně byly ještě nějaké další způsoby, ale ta notová osnova byla jako nejčastější. Ale dneska už máme i možnost vlastně registrovat známku zvukovou v podobě souboru elektronického. Takže já vám tady pustím. Aha, to nejde. Přemýšlím, jestli... Na streamu to nepůjde, ale já přemýšlím, jestli to aspoň dokážu pustit vám. A předpokládám, že tady je vypnutý reprák, nebo... Aha, OK, tak každopádně tahle známka je taková znělka tadadap, tadadap a je to pro Hyundai. Pak tady mám ochrannou známku tvořenou barvou a je tady takový výřez fialové.
u těch ochranných známek s barvou je docela problém, protože úřady musí hlídat, aby se ty barvy nevyčerpaly. Protože kdybyste pro čokoládu měli fialovou a pro jinou čokoládu žlutou a pro jinou čokoládu červenou, tak jako postupně nezbyde žádná barva, do které by mohl někdo zabalit čokoládu. A takže ta ochrana se uděluje jenom v případech, kdy jako je ta barva opravdu hodně neobvyklá a musí se registrovat v podobě konkrétního odstínu. To znamená, že musíte tam uvést kód z nějakého toho mezinárodního barevného rozlišování, a aby to bylo vůbec zapsatelné. Pak je tady ještě barevná kombinace, tohle je pro Red Bull. Je tam vlastně kombinace nějakých barev, zase musí být vždycky jasně vydefinováno, jakým způsobem je ta kombinace použita. Nemůžete napsat nějak do přihlášky obecně kombinace žluté a červené používaná v různých variantách. Musí být vždycky jasné, kde jsou ty barvy umístěny. Třeba pro traktor, že tělo traktoru bude zelené a kola budou žlutá. Tak to je jako reálná známka, která je zapsaná. Tak, další známky jsou multimediální a pohybové. Tady doufám, že se vám přehraje aspoň to video, i když nejede zvuk u té pohybové, ani žádný zvuk není. A tohle je registrováno pro nějaké, myslím si, že to byly nějaké obchodní služby. Nevybavuju si úplně přesně jaké. A každopádně tady je ta známka vlastně tvořená pohybem nějakého prvku, který tady zrovna dvě kolečka v sobě, která se otáčí. Ty pohybové známky jde vyjádřit i tak, že nakreslíte nákres jako jednotlivých pohybů a budete mít body 1, 2, 3, 4, 5, 6 a v každém se nějaký prvek pohne a bude to z toho taky poznat. Ale možná to vyjádření v tom elektronické variantě na videjku je přehlednější. Pak tady mám hologramovou známku nahoře, kdy vlastně z každého úhlu vypadá ta známka jinak, takže i takovéhle známky jdou zapsat. A tady je multimediální známka. To se mi nepovedlo, ještě zkusíme jednou. Tak a je to Netflix a je k tomu právě i znělka, kterou všichni znáte určitě. A akorát to nepřehraju, takže to, co slyšíte, takové to jako tudum na začátku. Tak. Další typ ochranné známky je poziční ochranná známka. Tady zase nějaký prvek, který je konkrétně umístěný na nějaké pozici na výrobku. Tohle se týká vyloženě fyzických výrobků. To je jako u nějaké služby úplně nevymyslíte. A jde tam, často to bývají nějaké jako prvky na botách, ale třeba adidasky s proužkama byly odmítnuty, protože nebyly dostatečně distinktivní. Bylo to vnímáno spotřebiteli jako dekorativní prvek, nikoliv jako to, co odlišuje tu botu a řekne tomu spotřebiteli, tahle bota je od Adidas. To, co je tam čárkovaně vlastně, ten tvar té boty, ten není součástí té známky. Součástí je jenom v podstatě ten prvek a konkrétní umístění na tom, co je vytečkováno. A poslední tady mám příklad známky tvořené vzorem. Dost často se to používá na kabelky, oblečení, látky a tak dále. Takže tady je to, myslím, Burberry. Tak. Už jste museli pochopit z toho, co jsem říkala před chvílí, že ochranná známka se vždycky registruje pro nějaké výrobky a služby. To je v podstatě, to stanovuje předmět té ochrany. Na základě toho potom můžete chránit tu svoji známku, když ji začne používat nějakou podobnou známku někdo jiný. On v podstatě ji začne používat pro stejné nebo podobné výrobky a služby a tím vzniká riziko záměny, na základě kterého můžete potom tu jeho známku zablokovat. A aby se v tom dalo vyznat, pro jaké výrobky a služby se vlastně chrání ta známka, tak existuje nějaké administrativní třídění. Vychází to z nějakých mezinárodních dohod, říká se tomu NISCA dohoda.
A ono to třídění není zas tak, nebo je důležité, ale není vyčerpávající ten seznam, co tam vlastně je. Je to nějaký velký abecední seznam, kde je napsaných hodně výrobků a služeb. Najdete tam i třeba software, najdete tam software as a service, najdete tam spoustu věcí, telekomunikační služby, a já nevím, databáze a tak dále. A vy ale můžete vytvořit nový termín, který tam ještě není, a u toho softwaru je to dost časté. Už jsme se párkrát setkali s klientem s tím, že jsme vymysleli buď nějakou specifikaci pro něco, co už v tom seznamu je, anebo jsme vymysleli nový termín a jenom jsme ho museli správně zařadit do takzvaných tříd. To třídění je rozdělené na 45 tříd, 30 z toho je pro výrobky a služby, pro výrobky, 15 z toho je pro služby. A vy se musíte jenom jako trefit do té správné kolonky, ale můžete vymyslet nějaký jako nový pojem, který tam prostě ještě není. Takže když vymyslíte nějakou úplně novou technologii a nenajdete ji v tom seznamu nebo v nějaké databázi, která obsahuje už jako přednastavené položky, tak prostě můžete vytvořit vlastní. A jak to nejlépe udělat, pokud byste si registrovali známku sami? Doporučuji vám využít pro české i EU známky harmonizovanou databázi. Pokud nám zbyde chvilku času, tak na konci bych vám to ukázala, jak to vypadá. Máte tady na to odkaz, tu prezentaci pak myslím dostanete, já vám ji dám do PDF a pošlu ji podle instrukcí organizátorů. Takže si na to můžete kliknout a podívat se, co tam vlastně je. Zadáte do vyhledávání nějaký jako termín a ta databáze vám nabídne jako všechny možnosti, všechny položky, které ten termín obsahují. Je tam výhoda i, že můžete třeba překládat nebo si prověřit třeba nějaký už existující seznam výrobků a služeb. Když už máte třeba nějakou starší ochrannou známku, chcete zaregistrovat novou, nevíte, jestli jako je to v souladu s tím, co byste chtěli, tak si to zkontrolujete, že si to tam natáhnete, ten seznam, a podíváte se, jestli je to v harmonizované databázi EUIPO, která už je jako předschválená. To je ten evropský úřad vlastně, co registruje ochranné známky EU. A pokud to tam najdete v tom předschváleném seznamu, tak vám fakt hodně doporučuji to použít, protože je téměř jisté, že vám to ten úřad nezamítne. Což je takové, je to jako snadné v tom, že si to můžete i vytvořit sami, když budete chtít. Tady mám v podstatě důvody, pro které úřady odmítnou přihlášku ochranné známky. A ty důvody ten úřad přezkoumává sám od sebe, to znamená, že nikdo to nemusí napadnout, tu vaši přihlášku, ten úřad to prostě vždycky přezkoumá. A kdyby se mu to nezdálo, tak vám to nezapíše. Funguje to tak, že nejdřív vám dá vědět, že je tam něco špatně a vy máte čas na vyjádření, anebo případně u některých překážek nějaký způsob překonání té překážky. A teprve, když ten úřad s tím vaším vyjádřením nesouhlasí, tak vám to pak už natvrdo zamítne. Každopádně v okamžiku, kdy vám to zamítne, tak přicházíte o ten poplatek, který jste zaplatili na začátku. Což může být i docela, záleží, když začínáte, tak to může být docela dost peněz. Takže je lepší si to promyslet předem a projít si nějaký checklist nebo případně to probrat s odborníkem, pokud byste měli pochybnosti, jestli je ta známka zapsatelná. Já jsem vybrala jenom některé ty překážky, protože ono jich je asi 15 a to bychom tady seděli ještě do zítřka, kdybych měla o všech mluvit. A vybrala jsem ty nejdůležitější, nejčastější. A v podstatě ta první z nich je, že ta značka, kterou si vyberete, musí mít rozlišovací způsobilost. To znamená, že musí být nějakým způsobem originální pro ty výrobky a služby, pro které tu značku registrujete. Musí sloužit jako označení původu. To znamená, že když si spotřebitel tu značku jako podívá na ní, tak si řekne, tahle ta značka znamená, že to ten výrobek nebo služba pochází od nějakého konkrétního poskytovatele nebo výrobce. Že to bude prostě plnit tu identifikační funkci. Kdy vlastně tahle ta funkce splněna není? Když využijete jenom nějaká jednoduchá jako písmena, třeba písmenko A, nebo nějaké číslo, jednoduchý geometrický tvar a potom třeba slovní prvky typu eco, super, multi, flexi. Tohle to jsou vlastně prvky, které by měly být zachovány pro všechny. A vy určitě je znáte z nějakých ochranných známek nebo značek, kde se používají,
ale jenom tehdy, pokud jsou doplněny něčím dalším, co jim dodá tu rozlišovací způsobilost. Neznamená to, že by tyhle prvky jako nemohly někdy být, ale oni nejsou registrovatelné samostatně. A taky dost často najdete na výrobcích ve smyslu toho, že tam fakt jako plní nějakou popisnou funkci. Třeba eko, že je něco ekologické a tak dále. Co taky je vlastně, nedodá rozlišovací způsobilost, nebo samo o sobě ji nemá, když jenom přidáte někde doménovou koncovku. Takže když máte, já nevím, levné zboží CZ, tak jako taková sama o sobě ta známka nemá rozlišovací způsobilost. Je to v podstatě popisné. Nebo třeba využití žluté barvy pro taxíky, jako další příklad. Další bod s tady tímhle hodně souvisí a jsou to popisné známky, které vlastně popisují buď nějaký účel nejtypičtěji, nebo nějaké vlastnosti konkrétního výrobku, anebo nějaké jiné charakteristiky. A co třeba úřad odmítl jako popisné, bylo Clear Wi-Fi pro telekomunikační služby, Trusted Link pro nějaký e-commerce software a potom například, co určitě znáte všichni, tak Duolingo jako přihláška slovní ochranné známky pro Evropskou unii byla zamítnuta. Právě proto, že Duo říká, jako, že, to je, že tam prostě jsou dva jazyky a Lingo je ten jazyk. Takže tohle to úřad nezapsal. Každopádně Duolingo se uchylilo k tomu, že zapsalo tu známku ve všech jednotlivých státech EU s výjimkou těch, kde to bylo opravdu popisné. A třeba v Česku, myslím, že i slovní známku mají národní právě. A šli na to přes tu mezinárodní registraci. Jak taky můžete překonat to, že nějaká značka je popisná nebo nemá rozlišovací způsobilost? Typicky tím, že si tam přidáte nějaký jako grafický prvek. Že třeba Duolingo tam má tu sovičku. Ta grafická značka sama o sobě už jako rozlišovací způsobilost má, protože už tam není jenom to slovo, že tam i něco navíc. A na druhou stranu ten grafický prvek nesmí být popisný sám o sobě. I grafické prvky paradoxně můžou být popisné nebo překvapivě. A tady jsem vám dala otevřenou obálku s odškrtnutým jako e-mailem zaslaná pošta, něco takového. A bylo to pro nějakou aplikaci na e-mailing, něco takového. A právě tohle je jeden z příkladů grafických známek, které jako jsou popisné. Další překážkou je, že označení se stalo obvyklým v jazyce. A to i tehdy, když vlastně jako nic nepopisuje, tak se to jako používá v jazyce anebo v obchodním styku, ale ve vztahu k těm výrobkům a službám. Třeba Bravo je takový typický případ. Ty ostatní se potom časem staly těmi popisnými známkami, třeba jak tady mám Express nebo Web, tak to dneska už bychom řekli, nebo úřad by řekl, že to je popisné. Ale na začátku to třeba ještě jako nemuselo být popisné. Tady tahle ta překážka jde vlastně taky překonat tím, že jste tak známí, že vás začnou spotřebitelé poznávat podle té značky, vy to dokážete prokázat třeba na základě toho, jak děláte velké a intenzivní reklamní kampaně, jakou máte návštěvnost webu, prodej produktů, obrat, jaký máte podíl na trhu oproti vašim konkurentům. Takže tu nedostatek rozlišovací způsobilosti, popisnost a tady tohle tu obvyklost v běžném jazyce nebo v obchodních zvyklostech jde překonat tím, že prokážete tu rozlišovací způsobilost nabitou užíváním. Tam už je to jako dost složité, když se dostanete tady do té situace, tak vám doporučuji, jako obraťte se na odborníka, protože to už je, jako vědět, co všechno tam zahrnout a jak to má vypadat, už není úplně snadné a trvá to většinou dost času. Další překážka, tu už jako nejde překonat vůbec ničím, je rozpor s dobrými mravy a veřejným pořádkem. Mám tady příklad třeba jména teroristů, typicky byly odmítány úřadem. Slova, která jsou v některých jazycích vulgárními výrazy, třeba kurve, myslím, že v rumunštině, to znamená to, co u nás víte,
A ačkoliv v Německu je to legitimní slovo, které se normálně používá. To byl případ ochranné známky Evropské unie, kde se musí posuzovat, jestli to není vulgární v nějakém konkrétním jazyce. Takže když vyberete svůj název pro produkt, tak doporučuji se podívat jako do Deeplu nebo někam jinam a na to, jestli to slovo něco neznamená v nějakém jazyce, jestli to nemůže být třeba sprosté. Kvůli tomuhle třeba nejde konkrétně zapsat MUNI jako zkratka pro Masarykovu univerzitu, protože to je nějaké sprosté slovo v řečtině. Pak tady mám příklad, ke kterému tam už nemám nic napsaného, protože se to tam nevešlo. Je to London s vlajkou. Konkrétně je překážkou ta vlaječka. Státní symboly, nějaké jakoby i symboly mezinárodních organizací, případně nějaké náboženské symboly vysoké hodnoty, jako třeba symbol kříže nebo půl měsíce, nesmí být využity v ochranné známce. Některé z tyhle ty věci vyplývají z nějakých jako mezinárodních dohod, právě třeba kromě těch vlajek, tak ještě nesmí být použita jako i třeba symbol policie a tak dále, jsou na to seznamy, které se dají dohledat. Tak jenom, aby vás nenapadlo do té známky dát něco takového. A dalším bodem je, že známka nesmí být klamavá. Třeba za klamavou byl považován název The E-Commerce Authority, to byla značka, kterou chtěl zapsat soukromý subjekt, který hodnotil jiné subjekty z hlediska kvality jejich výrobků. Nebo made in USA, pokud se ty výrobky vyrábí třeba v Číně. Takže tohle je další příklad. Těch příkladů je ještě víc. Kdybyste s tím potřebovali poradit, tak určitě dejte vědět. A někde si myslím, že mám i nějaký checklist, takže bych vám ho mohla poslat případně. Jo. Předpokládám, že máme ještě cca 15 minut, říkám to správně. Doufám, že jsem se moc nezakecala. 12, dobře. Ochranné známky jsou moje oblíbené, téma vždycky se zakecám. Další část nebo další věc, o které budu mluvit, už jsem ji naznačila, jsou relativní překážky zápisu. To jsou další důvody, pro které úřad známku nezapíše. Ale tentokrát ne z toho důvodu, že by to sám musel přezkoumávat, ale z toho důvodu, že to namítne někdo, kdo vlastní nějaké starší právo. Typicky někdo, kdo má starší ochrannou známku, která buď stejná nebo podobná tomu, co vy vlastně chcete zapsat. A buď je to, pokud je ta známka stejná a je pro stejné výrobky a služby, tak je to jasné a úřad rovnou jako nezapíše. Pokud je ta známka jenom podobná, není úplně stejná, a je pro stejné nebo podobné výrobky a služby, anebo je stejná, ale je pro podobné výrobky a služby, tak ten úřad řeší, jestli tam vzniká riziko záměny. To riziko záměny znamená, že z hlediska průměrného spotřebitele je ta známka zaměnitelná. To znamená, že spotřebitel by se mohl splést, jestli je tenhle produkt od tohohle výrobce, anebo od jiného. A to je v podstatě ta podstata těch ochranných známek. My tam zkoumáme jako pořád zaměnitelnost, jestli nějaká známka je dost podobná na to, aby se dala zamítnout, abychom ji mohli buď napadnout, anebo abychom mohli někomu říct, ne, to není dost podobné, jděte do háje s vašima námitkama. Tak. A co jsem tam ještě chtěla zmínit, nemusí to být jenom ochranná známka nutně, to další označení, a na základě kterého můžete tu překážku využít. Může to být třeba i autorské dílo, typicky nějaké grafické logo. Pokud byste si stáhli z internetu nějaký obrázek, který se vám líbí, a dali si ho do svého loga, aniž byste k tomu měli licenci, což jako většinou, ani kdybyste si zaplatili nějakou jako nevýhradní licenci někde z nějaké placené databáze, tak tam většinou dovolení na to, abyste tu známku registrovali jako ochranu známku, není. Takže pozor tady na tohle, vy musíte mít jisté, že máte souhlas toho autora nebo dostatečnou licenci na to, abyste to mohli zaregistrovat. Tak. Tady mám takový malý kvíz pro vás, kde právě jde o to, jestli ty známky jsou zaměnitelné nebo nejsou. To znamená, jestli tam vzniká nebo nevzniká riziko záměny.
První příklad, jo, ještě jsem chtěla zmínit, že se tam posuzuje vizuální, fonetická a významová podobnost, což často je jako běžný spotřebitel vůbec netuší, že většinou, když to nejsou úplně dvě stejné značky a už jsou trošku odlišné něčím, tak ten klient má vždycky pocit, že to přece není stejné, to mi nemůžou napadnout, ale jako ve skutečnosti můžou a ve skutečnosti to i ten úřad nemusí zapsat. Takže pojďme se podívat na nějaké příklady, abyste se trošku jako absorbovali to, jak se to zhruba posuzuje. Příklad Blue a EcoBlue pro telekomunikační služby a finanční služby. Kdo si myslí, že hrozí riziko záměny, může zvednout ruku? Jo, výborně, jako hrozí tam riziko záměny. Další je Micro a Micro pro fotoaparáty ve třídě 9. A každá ta značka má stejný slovní prvek, ale úplně jiné grafické provedení. Tak co myslíte, hrozí riziko záměny? Jo, taky hrozí. Pak tady máme slovní známky, Stokretek a Kreteo pro nějaké stavební materiály a kovy. Kdo si myslí, že hrozí riziko záměny? Kdo si myslí, že nehrozí riziko záměny? Výborně, nehrozí riziko záměny. A v podstatě už jenom to, že tady je ten prvek, co je v jedné značce na začátku, tak v druhé je uprostřed, ještě neznamená, že jsou zaměnitelné. Spotřebitelé mají tendenci se dívat spíš na ty začátky a konce těch známek a nečíst tak dopodrobná ty prostředky. Pak tady máme Taktevo a Teklivo pro farmaceutika a vakcíny proti chřipce. Tak co myslíte, je tam riziko záměny? To je docela velký podíl, co se vás přihlásilo. Já jsem tady k tomu, konkrétně k téhle značce, dělala anketu na LinkedIn a vyšlo z toho, že vlastně si 60% lidí myslelo, že existuje riziko záměny a 40% že ne, což je jako dost velké procento těch, co si mysleli, že ne. Úřad řekl, že tam riziko záměny hrozí. A to i přesto, že vlastně dost často ta známka cílí na nějaké jako odborníky, zdravotníky, kteří budou ty vakcíny aplikovat. A poslední je Intuit a takové jako zvláštním způsobem napsané asi taky něco jako Intuit. Nebo něco, co se v tom dá přečíst jako Intuit. Co myslíte? Je tady v téhle z té známce riziko záměny? Je to správně, není, protože už vlastně je ta známka tak strašně stylizovaná, že je v tom i těžké identifikovat ten slovní prvek, co tam je. Tak, tady v podstatě to, co udělat předtím, než známku zapíšete, abyste měli jistotu, že vám to úřad nezamítne na základě něčích námitek, že někdo ty námitky nepodá, je rešerše na dostupnost. Kdy vlastně vy si v databázích projedete tu svoji značku, a musíte hledat nejenom stejné, ale i podobné značky, jak víte, pro relevantní třídy těch výrobků a služeb. A pozor, že někdy tam může být i podobnost, že když chcete zapsat pro stahovatelný software známku, tak a někdo jiný má něco podobného pro software as a service v jiné třídě. Ten stahovatelný by byl ve třídě 9, software as a service ve třídě 42. A tak úřad pořád řekne, že tady tyhle jsou podobné, i když jsou úplně v jiných třídách. A jak si to zkontrolujete, existuje na to speciální nástroj, jmenuje se TM Similarity. A nevím, jestli ho tady mám uvedený, to mám možná jen v prezentaci pro právníky. A nebo se poradíte s někým, kdo se v tom víc vyzná. Jo, už se blížíme ke konci. Tady jsou linky na databáze, kde si tu rešerši můžete provést. Pak tady mám ještě něco k podání přihlášky. Pro vás asi nejdůležitější informace, že se to dá udělat všechno elektronicky. Správní poplatky v Česku jsou nižší. Tam se platí 5 000 za přihlášku. A to znamená, že třeba i když se vám nechce dělat ta rešerže na dostupnost, tak třeba si řeknete, že se to ani nevyplatí. Ale u té evropské, která už stojí od 850 euro nahoru, podle toho, kolik máte tříd, tak tam už se to vyplatí a u mezinárodních známek tam je to jako skoro nutnost, protože ty jsou už strašně drahé. Tam zaplatíte nějaký základ za přihlášku a potom, když tam naskládáte USA a Austrálii a pár dalších zemí, tak najednou máte 3 000 švýcarských franků, 4 000 švýcarských franků, ani nemrknete.
Jak to vypočítáte? Tady máte zase link na to, kolik by vás ta mezinárodní přihláška stála. Každopádně vždycky je podmínka mít první tu českou nebo tu evropskou jako základ. Tady mám ještě jeden z posledních slajdů, údaje k tomu, jestli můžete využít granty EU, jak jsem zmiňovala na začátku. Jsou tady nějaká kritéria, počítá se to podle počtu zaměstnanců a obratu, anebo toho balance sheet total, což ani nevím, jak se překládá. Ty počty zaměstnanců, ty se vždycky použijí jako kritérium a jedno z těch dvou druhých musíte vzít v úvahu. A pokud o ten grant požádáte, tak tu známku zapisujete až po získání toho grantu a mu vlastně vrátí se vám 75% toho správního poplatku až do výše 1000 euro, což jako je fakt hezký příspěvek. Takže doporučuji všem, co by uvažovali o ochranné známce, toho využít. Do 16.12. je teďka vypsaný ten grant, který probíhá. Na příští rok může být nějaký další, ale ještě neznám podmínky, ještě to není zveřejněné. Tady je stručně, co se děje po podání přihlášky. Já myslím, že už jako hodně končíme s časem. Jenom projedu rychle. Vy vlastně podáte přihlášku, pak probíhá průzkum, jestli nemáte popisnou známku a tady tyhle ty další věci, jestli máte správně zařazené ty výrobky a služby do správných tříd. Úřad vám to případně vrátí, když ne. A potom běží 3měsíční námitková lhůta. Pozor, v USA je ta lhůta jenom 1 měsíc. A v některých jiných státech to může být jinak. V celé EU je to 3 měsíce. A kdy vám někdo jiný může napadnout tu vaši známku. A proto se dělá ta rešerže, jak jsme říkali. A potom, když to všechno projde, tak máte tu známku zapsanou, pak je chráněná. A ideálně byste si ji měli sledovat. Ta známka je chráněna na 10 let, pak to můžete prodlužovat, jak jsem říkala, do nekonečna. Můžete mít známku klidně 150 let. Už některé tak možná i budou staré, ty nejstarší. A co je důležité, je, že ta známka se nehlídá sama. To někdy klienti nechápou. Myslí si, že úřad, když vidí podobnou známku, nebo že povinně prozkoumává ty cizí známky, ne, on čeká, jestli někdo něco namítne. Proto si musíte tu vaši značku hlídat sami. Dá se k tomu, buď si můžete využít nějaký jako software neplacený, databáze, které jsou veřejně na netu, a dokážete si tam nastavit nějaké notifikace, ale většinou to zhruba po roce musíte jako znova udělat a nevidíte úplně do toho, jak velké podobnosti vám to najde. Případně můžete využít nějaký placený software tady na tohle. Jako je několik možností, každá stojí jinak, takže nejlepší udělat si nějakou jako rešerži, průzkum, co je nejlepší. Případně to projednat s někým, kdo sleduje těch známek víc. Tak, pokud zjistíte, že vám někdo porušuje práva z vaší známky, pak můžete vlastně, pokud on je ve fázi, kdy ještě můžete podávat námitky, tak můžete podat námitky. Pokud už je v pozdější fázi, tak můžete podávat návrh na neplatnost nebo případně žalobu k soudu. Tady je checklist pro registraci, to jsme všechno dneska prošli, to je takové shrnutí a už jdu na poslední slajdík a děkuju moc za pozornost a pokud byste někdy potřebovali poradit s ochrannýma známkama, tak určitě dejte vědět. Je tam QR kód na můj LinkedIn, kdybyste chtěli. Tu prezentaci určitě dostanete, jak jsem říkala. A ještě je tam vlastně QR kód i na Brno Legal Hackers, kdyby byl zájem, tak já moc ráda udělám i třeba nějakou ukázku toho, jak se používají ty databáze, protože to jsme teda asi úplně nestihli. Jsou nějaké dotazy? Určitě. Jestli je povinnost chránit si ochrannou známku a v případě, že si ji nechráníme, tak o ní můžeme přijít. Ono je to trošku jinak. My nemáme povinnost si tu zapsanou známku chránit, ale musíme ji do nějaké doby začít užívat. Pokud ji pět let neužíváme, tak o ní můžeme přijít, protože nám ji někdo jiný může napadnout návrhem na zrušení té známky. Takže je potřeba v okamžiku, kdy ji máme, neregistrovat si třeba pro všechny třídy, když víme, že budeme poskytovat jenom software, tak nepotřebujeme, já nevím, pro mateřské školky ochrannou známku a víme, že
nezačneme poskytovat tyhle služby, tak je blbost si to tam registrovat a blokovat. Jako bylo by to vyblokované na 5 let, na druhou stranu to jako nedává moc smysl. A ještě jedna otázka. Okamžiku, kdy víte ten název. Dost často se ty názvy vymýšlí dlouho, nebo jako než se stotožníte s nějakou oblíbenou značkou, je dobré se na to podívat hned na začátku, protože jakmile zjistíte, že už to chcete vypustit a porušujete něčí práva, tak on po vás potom může chtít, abyste rebrandovali ze dne na den a to není příjemný. Pokud si to zapíšete dřív, tak jednak ty námitky vám musí podat dřív a vy budete už vědět, na čem jste, mnohem dříve. Je samozřejmě potřeba i udělat tu rešerži předem. Jako, a když víte, že tam jsou nějaká rizika, tak i to dřívější zapsání vám pomůže jako prověřit ještě v té době, kdy vyvíjíte třeba, než to vypustíte, jestli ten název projde nebo ne. Teď jsme řešili s klientama, kteří už rebrandovali na počtvrté. To už bylo jako fakt nepříjemný, protože už byli zoufalí. Hrozně zoufalí, už nechtěli jako žádný název skoro. Takže doporučuji předem, aby bylo dost času na to si to rozmyslet. Ještě nějaký dotaz? Tak já hrozně moc děkuju a poprosím vás, abyste mi napsali feedback, kdybyste si mysleli, že to bylo špatný, tak mi to tam napište, já to vezmu v úvahu příště. A chtěla jsem se zeptat, kolik z vás by mělo zájem o školení na open sourceové licence pro příští rok? Kdyby náhodou. Já teďka řeším jeden případ a já nevím, jestli už bude uzavřený, ale máme trestní oznámení pro porušení GNU GPL, tak to si myslím, že by mohlo být docela zajímavé. Ale nevím, v jaké to bude fázi. No. Je to zatím u policajtů v Českých Budějovicích. Takže tam bych chtěl žít každý. Ano, přesně tak. Tak moc děkuju všem a myslím si, že zas tak moc jsem to snad neprotáhla. Děkuju.